to mám cedit krev? Teď jsem si pro ty má kloně málem ušoupal všecky packy. Ale to je jim málo. Nejsem jim tak dobrý, jako nějaká královská kočka. Aha. Že stopro nebudeš já. Ty budeš zřejmě Garfield. Jak víš, jak se jmenuju? Několik dnů jsem žil tvůj život. Pokud kdy někdo miloval kočku, pak určitě tvůj John. Vrať se k němu, Garfielde. Vrať se domů. Tak to mi nemusíš říkat dvakrát. Pac a pusu. Sire, díky bohu, princ je zase s námi.